Já vám přeju krásný den tady v projektu Detoxikuj život u dnešního vysílání, kterému jsem dala poměrně jednoduchý název Láska je odpověď. V dnešním vysílání bych chtěla mluvit o lásce a o strachu a o tom, jak moc tato dvě slova a jejich obsah ovlivňují naše životy. Protože dokud si to nějakým způsobem nebudeme schopni připustit a dokud nebudeme schopni pochopit, o čem je naše bytí, potažmo žití nebo bytí tady v pozemské sféře, tak se neposuneme dál. Neposuneme se dál na úrovních našeho vědomí a zůstaneme v takové té fázi, kdy nás bude stíhat v našem pozemském životě jedna lekce za druhou. Víte, ať už se děje cokoliv kolem nás, ať už se děje něco vážnějšího z našeho pohledu, ať už se děje něco komplikovanějšího, ať už se děje cokoliv, co nám nějakým způsobem strpčuje život, měli bychom pochopit tu primární věc. A totiž, že to, co se děje v tom našem nejbližším okolí, je o nás. My velmi často, pokud se nám něco nelíbí, pokud do našich životů proudí zkušenosti a lidé a různé věci, které nás nějakým způsobem uráží, bolí, trápí, iritují, ponižují a tak dále, tak máme takovou tendenci ukazovat na ostatní. Ukazujeme na ostatní lidi, ukazujeme na ostatní situace, a hledáme zkrátka tam příčinu našeho trápení. To znamená, například, pokud jsme v nějakém neprospěšném vztahu, tak máme tendence ukazovat na ten protějšek. To znamená, on mě trápí, on mi toto řekl, on mi tímto ublížil, on toto udělal. A svým způsobem se tak zbavujeme zodpovědnosti za naše konání a za to přijetí té zodpovědnosti za to naše v tuto chvíli nevědomé tvoření naší životní reality tady v materii. A dokud my nepochopíme, že skrze každou zkušenost, která nám do života proudí, ať je jakkoliv bolestivá, ať je jakkoliv obtížná, ať nás jakkoliv drtí, ať nás jakkoliv stojí spoustu energie, ať je jakkoliv vysilující, nám pomáhá postoupit do té vyšší úrovně toho vědomí, tak pokud toto nepřijmeme, dokud toto nepochopíme, tak se v našem životě nemůžeme hnout a bude se nám to stejně dít pořád dokola, ať chceme, anebo nechceme. Víte, mnoho lidí zkrátka cítí strach a cítí obavy a to vlastně v každou jednu minutu jejich života. Ponejvíce jako lidé bojíme toho, co si o nás řeknou ostatní, co budou říkat na to, co jsme udělali, jak jsme se rozhodli, jak budou odsuzovat a posuzovat naše kroky, jestli se nám něco povedlo, nepovedlo, jestli jsme něco pokazili, nepokazili, jestli jsme nějakým způsobem v jejich očích a v jejich představách obstáli nebo neobstáli. A mnoho lidí, většina z nás, jde tady s tím neprospěšným programem už od dětství a snaží se uspokojovat potřeby lidí kolem nás, kolem sebe. A snažíme se jim pomáhat a snažíme se řešit jejich potíže a problémy a snažíme se za ně vymyslet nějaké řešení. A vůbec nám nedochází, že tím pouze a jenom odkláníme pozornost sami od sebe. Protože ono je vždycky jednodušší řešit věci venku, než se přiklonit dovnitř k sobě sama a začít řešit věci tam. Dokud my nepoznáme, co to je, když konáme v souladu s naší duší, tak se nemůžeme do jiné úrovně vědomí prostě dostat. Víte, když to úplně řeknu jednoduše, on kdyby se každý postaral sám o sebe, tak je vlastně o všechny lidi docela dobře postaráno. A na této krátké větě je vidět,
jak my to neděláme, protože všichni ti lidé, kteří jsou nešťastní a zoufalí a nespokojení s vlastním životem a neustále řeší nějaké potíže a problémy, někdy i pseudoproblémy, zkrátka jsou odkloněni sami od sebe, jsou odkloněni od své podstaty, jsou odpojeni od své duše a proto se cítí nespokojení, proto cítíte leckdy přetlak, proto cítíte, že byste vlastně chtěli žít něco jiného, ale nevíte co, protože posloucháte pouze a jenom ego, anebo požadavky ostatních lidí. A děláme to velmi často. A ve chvíli, kdy už ta nespokojenost nám přerůstá nad hlavu, kdy už toho máme opravdu plné zuby a chceme to změnit, tak stojíme na takové té pomyslné křižovatce, všechno kolem nás jakoby běží a my stojíme a nevíme, jak dál. My jenom víme, že nejsme spokojení v tom, v čem jsme a nevíme, jak to udělat, aby se to změnilo. A ono ve chvíli, kdy nám dojde, že budeme muset změnit ten přístup sama k sobě a že se budeme muset opět napojit na vlastní duši a že budeme muset opět začít velmi pozorně a s velkou dávkou všímavosti naslouchat tomu, co opravdu chceme my a ne to, co chtějí ostatní anebo nás přesvědčili o tom, že my to chceme, ale my to vlastně nechceme, tak dospějeme do fázy, která je velmi, velmi složitá, která je pro mnohé natolik složitá a natolik obtížná, že na té křižovatce stojí a stojí a někdy z ní i couvají zpátky do té slepé uličky. A to je totiž ten stav, kdy začnou se kolem nás bortit kulisy, které my jsme roky stavěli a o kterých my jsme měli pocit, že jsou fajn, že jsou správný. Vybudovali jsme například rodinu, nebo jsme dostudovali školu, máme nějakou úspěšnou kariéru v naší práci, povedl se nám nějaký sportovní úspěch, sakra, tak jak je teď možný, že my stojíme a nejsme naplnění, že nejsme spokojení, že máme každý den plnou hlavu toho, že bychom měli být vděční za to, co máme, ale vlastně tak nějak, i když jsme a nebo nejsme, tak jsme nešťastní. A ve chvíli, kdy toto se v člověku začne probouzet, kdy on každý den ve své hlavě slyší otázky, a co bude teď, protože já štěstí necítím, co budeš teď dělat, kudy se bude tvůj život ubírat, tak ten člověk stojí jak opařený a neví, co dál. Víte, odpovědí na toto trápení je láska. Láska ve své nejryzejší, bezpodmínečné podobě. Ve chvíli, kdy takovou lásku dokážete cítit sami k sobě, kdy se dokážete přijmout tak, jak jste, a dokážete pochopit, že jste možná několik let žili cizí život. Cizí život, naplňovali jste cizí představy, šli jste zkrátka po špatné cestě. Ve chvíli, kdy pochopíte, která ta cesta je ta vaše, ve chvíli, kdy přijmete to, co vás baví, to, co vás těší, to, co vás naplňuje neskutečnou radostí a štěstím, když to děláte, ve chvíli, kdy vám dojde, s kým chcete být, protože jste s ním šťastní, i když třeba neodpovídá představám vašich známých nebo rodičů, ve chvíli, kdy pochopíte, že chcete třeba 5 dětí, i když ostatní říkají, že jste padlí na hlavu, anebo nechcete žádné děti, protože máte o svém životě jinou představu a to vám také říkají, že jste padlí na hlavu. Ve chvíli, kdy pochopíte, že možná máte 2 vysokoškolské tituly, ale chcete si otevřít květinářství anebo mít vlastní kavárnu. Ve chvíli, kdy pochopíte, jaká je ta pravda o tom, jak má vypadat váš život, abyste cítili štěstí, aby vás to bavilo, abyste cítili lásku sami k sobě za to, že se neznásilňujete a nechcete jít někudy jinudy. Tak přesně v takovouhle chvíli, kdy vy si to dokážete přiznat a kdy dokážete udělat první krok na této cestě, začíná vyrůstat, začíná se rodit sebeláska. Začíná se rodit vaše sebeuvědomění. Začíná se rodit a navyšovat vaše sebehodnota. A
takovou chvíli je velmi těžké a velmi složité přijmout to, jak se k vám začne chovat vaše okolí. Protože vaše štěstí je vlastně solí v očích pro lidi, kteří to nedokážou, kteří nemají odvahu postavit se sami za sebe, za svoje touhy, za svoje plány, za svoje životní poslání. Jsou to ti lidé, kteří zkrátka chodí do práce, která je nebaví, každý den tam nadávají na politický systém, pak přijdou domů, to je taky nebaví. U televize nadávají zase na něco jiného, že se něco zdražuje, nebo že na něco nemají. A hudrujou od rána do večera a vlastně v té rodině, mezi přáteli, mezi známými, mezi kolegy, šíří akorát tu neprospěšnou energii té nespokojenosti, tak pokud takový člověk vidí někoho, kdo je šťastný v tom, v čem je, i když jemu se to může zdát tragický, protože ten člověk třeba řeší změnu práce, málo peněz, rozpad vztahu, ale on dokáže být šťastný, protože ví, že jde každým tím krokem, byť je to složitý krok a těžký krok, blíž a blíž sám k sobě, tak pro něj je takový člověk nesnesitelný. Je velmi těžký v té naštvanosti a v tom vnitřním presu a v těch negativních emocích přijmout někoho, kdo je nemá. Kdo, byť to vypadá, že by něco se mu nedařilo, a ono se mu také občas něco nedaří a skrze se učí, kdo vlastně vítá svoje chyby, protože ví, že to jsou lekce, díky nim získá zkušenost a příště to bude lepší. Kdo se nepeskuje a neodsuzuje za to, že něco se mu nepovedlo. Kdo o sobě smýšlí dobře, kdo neustále věří tomu, že se mu něco povede, kdo zatím dokáže směřovat, tak pokud se setká člověk, který je neprospěšně naladěný, a těch je většina, s podobným člověkem, který nějakým způsobem stoupá po těch úrovních vědomích, tak je to pro něj tvrdý náraz. Je to jako když mu nasypete sůl do rány. A pro toho člověka, pokud teprve na té cestě je a pokud začíná teprve po ní kráčet a není ještě úplně stabilizovaný, je to velmi, velmi těžká a složitá lekce. Protože pokud ten člověk je o tom přesvědčen a dělá pro to jednotlivé kroky a stojí ho to spoustu energie a takového toho vnitřního koncentrovaného nadšení, tak pokud on přijde někam, kde jsou lidé tohoto charakteru, tak ho to může semlít, minimálně ho to může zbrzdit, může ho to zastavit a odklonit z té jeho dráhy, protože zkrátka těch negativních a neprospěšných emocí je tam příliš. Víte, odvaha plnit přání naší duše je zásadní. Je zásadní v tom, pokud se chcete dobrat k sebelásce a pokud chcete konat každou jednu věc ve vašem životě v souladu s vaším svědomím, v souladu s přesvědčením, co je správné, a ne ze strachem, co na to řeknou ostatní, že půjdete proti davu nebo proti proudu, ne s obavou, jestli to bude mít nějaké následky, ne s takovou tou hrůzou, co z toho kdo vyvodí. Proto je to odvaha, protože pokud vy budete plnit poselství svojí duše, přání vaší duše, tak budete dělat věci, o kterých pocitově víte, že jsou správný, a budete je dělat za každý situace i mezi lidmi, kteří na této úrovni vědomí vůbec nejsou a kteří je nepřijmou, kteří vás můžou podrážet, kteří vás můžou tahat za ruku zpět, můžou vás odsuzovat, posuzovat, můžou se vám vysmívat a tak dále. A v takové chvíli je velmi důležité se udržet na té cestě. Neustále si odpovídat na otázku, proč na té cestě jste. Neustále si odpovídat v duchu na otázku, proč jste se na tu cestu vydali. Protože chcete být spojeni sami se sebou, protože chcete mít sebehodnotu. Protože chcete žít šťastný a naplněný život
a ne život plný odsuzování, pomlouvání, strádání, porovnávání a dalších neprospěšností, které vám rozhodně soulad ani vnitřní klid, ani harmonii do vaší duše nemůžou přinést. Víte, mnoho lidí má o lásce zkreslený představy. Mnoho lidí si myslí, že někoho vlastnit, někoho nějakým způsobem dusit svou pozorností a i vyžadováním pozornosti, že to je láska. A teď se může jednat jak o partnerskou lásku, tak i o rodičovskou lásku. Dělá to mnoho rodičů, že lásku zaměňuje za obavy, strach a vlastnění. Víte, my jsme schopni pod tou rouškou strachu a toho programu těch obav dělat naprostá zvěrstva z toho vědomého pohledu, která my nevidíme. My jsme schopni za to schovat naši umanutou představu o tom, že když máme o naše děti strach, když se o ně neustále bojíme a neustále jim nevědomně vytváříme ošklivé věci, jako že určitě spadneš, určitě si nameleš, určitě budeš mít úraz, když budeš jezdit na kole, určitě tě někdo srazí na té silnici. A my v tomhle jedeme. My v tomhle jedeme a myslíme si, že to je ta láska, že to je přece normální mít o dítě strach, že to je normální mít o partnera strach a neustále mu říkat, co by měl dělat, kde by to měl dělat, s kým by to měl dělat, a nebo naopak, co by dělat neměl a v kolik by měl být doma. A kolik času by měl trávit s námi, aby byl hodnotným partnerem, a kolik času by měl trávit s dětmi. Víte, zastavme to. Zastavme to a položme si otázku. Opravdu je tohle láska? Opravdu si myslíte, že podobné konání, které každodenně mnoho lidí provozuje, je láska? Možná, že když se nad tím zamyslíte do hloubky, tak vám dojde, že jde opravdu jenom o manipulaci, o to někoho vlastnit, o to se skrze někoho snažit naplnit, vyžadovat po někom city a čas a společně strávený chvíle. To je tak nízký. To je tak nízký v tom kontextu, že si myslíme, že nás to naplní, že pokud ten člověk nám odevzdá tu lásku, tak budeme plně lásky a budeme milovat a budeme šťastní. Ale ono to nefunguje. Proto jsou lidi úplně v panice, když jim partner nedává pozornost, když mají pocit, že ji dává někomu jinému, když mají pocit, že má svoje zájmy, koníčky, chce strávit čas sám se sebou. Proto je tolik lidí v panice, protože oni nevědí, co si se sebou počít. A pokud toto chcete změnit a pokud chcete, aby váš život vypadal jinak, tak je dobrý se zastavit a pochopit, že tudy cesta nikam nevede. Ta cesta, která je velmi jednoduchá, velmi účinná a velmi přímočará, je cesta lásky jako takové. A láska jako taková v sobě strach nemá. Ta se nebojí, ta se neobává, ta věří. Pokud to dokážete, a pokud to dokážete i směrem k vašim dětem, tak dokážete zázraky, můžete skrze vaši mentální sílu a víru v druhou bytost tu bytost uzdravit, můžete ji uklidnit, můžete jí pomoct takovým způsobem, o kterém se vám možná doteď ani nesnilo. A to jen proto, že tam budete mít konstantní jistotu a důvěru v to, že to ta bytost zvládne, ať se děje cokoliv. To je to, co vy můžete nabídnout. To je ta nejvyšší forma vaší pomoci. Důvěra, že to ta daná bytost zvládne. To, že tomu budete věřit, to, že budete tu bytost vnímat emočně tak, jako by už to zvládla, jako zdravou, vitální bytost. To je forma pomoci, která vás bude stát poměrně tvrdou mentální práci, pokud jedete na programu strach, obavy a manipulace. Ale zároveň, pokud to dokážete, tak můžete ve vašem životě i v životech lidí, kteří jsou kolem vás, vytvářet zázraky. A
Zamyslete se nad tím, kolikrát denně se bojíte. Kolikrát denně se bojíte. Vezměte si papír a tušku a zkuste jeden den si napsat poznámku, kdykoliv budete mít z něčeho strach. Něco udělat, vyjádřit svůj názor, něco říct, o něco si říct, o něco požádat, něco neudělat, odmítnout pomoc, říct ne, požádat někoho o něco, co vám přijde, že byste měli zvládnout sami. Strach z toho, že jste selhali, že jste nenaplnili něčí představu. Strach z toho zvednout telefon a někomu říct váš názor na věc. Kolik těch strachů v sobě nesete? Kolikrát denně se bojíte? A až si na tuto otázku odpovíte, až budete k sobě korektní a pravdivý, tak to můžete začít měnit. Protože přesně v tu chvíli můžete vaše obavy a strachy nahradit láskou. Můžete reagovat s laskavou vírou, že to ten člověk zvládne. Můžete pochopit, že pokud se k vám někdo chová nemožně, tak vy to nemusíte přijmout. Můžete konečně přijmout fakt, že nemáte právo nikoho soudit a posuzovat za to, co dělá a ukazovat na něj prstem, ale že v první řadě byste si z toho měli vzít to, co to má říct vám. To znamená, vaše reakce na to jednání je pro vás primárně důležitá. Co vám to mělo ukázat? Co se vám nedaří? Proč se vás dotkla něčí slova? Vždyť vy je nemusíte přijmout. Vy můžete tady takhle vidět neprůhlednou zeď a nechat ta slova, ať se vrátí k tomu majiteli. Vy to nemusíte brát osobně. Vy se můžete zamyslet nad tím, proč vás to zraňuje a proč máte tendence ukazovat prstem a říct, on mě zranil nebo ona mě zranila. Proč? Protože vaše sebehodnota potřebuje posílit a vaše sebeláska obnovit. A to jde jenom skrze láskyplnost a lásku. Dokud to budete dělat skrze boje, skrze obviňování, skrze poukazování na něčí chyby, tak se nikam nedostanete. Neodstraníte příčinu, která tkví tady. Tady uvnitř, protože nejdete v souladu s vlastní duší. Nejdete v souladu s tím, kdo opravdu jste. Proto jste nespokojení, proto se vás lidi mají šanci dotknout, proto vás mají šanci urazit nebo ponížit. Protože kdybyste šli po své vlastní cestě, tak by se jim to nedařilo. Víte, mě už je dlouhý roky úplně jedno, co o mě kdo říká. Lidi jsou zlí, lidi mají svoje mindráky a lidé mají svoje problémy. A když je nezvládají, tak mají v sobě přetlak a potřebují někomu ublížit, potřebují se někoho dotknout, někoho označit, na někoho ukázat. Ale pokud to dělají a pokud se vás to nedotýká, pokud se na to dokážete podívat s nadhledem a víte, proč to dělají, a jenom se tomu pousmějete, tak se jim ta energie vrátí zpátky. A oni pak mají dvě možnosti. Buď jim dojde, že tudy cesta nevede a začnou na sobě pracovat, anebo ne a zkusí to na někoho jiného. A ať už jste v roli toho, kdo to dělá, anebo v roli toho, kdo to přijímá, tak v obou případech máte šanci říct dost strachu, dost boji, dost agresy a máte šanci pozvat do svého života lásku. A pokud to dokážete a pokud se jí otevřete a bez podmínek jí přijmete a budete jí šířit skrze vaše slova a myšlenky, tak se váš život nenávratně změní. A já vám na této cestě držím palce. Budu se na vás těšit u dalšího vysílání a pevně věřím, že je to pro vás přínosný. Mějte se krásně.